Ahoj, vítám tě u dnešního těhotenského cvičení. Začneme v sedě na balónu, kdy rozhýbeme pánev. Uděláme z ní takovou kolíbku a budeme ji kolíbat ze strany na stranu. Zkus držet hrudník pořád v rovině a jenom tu pánev nakláníme na stranu. Zastavíme a teď zkusíme pánev podsazovat a naopak vystrčit pánev do zádu a podsadit, schovat bříško a vystrčit pánev do zádu. V tempu hezky opakujeme. Teď zkusíme zakroužit pánví. Zase hrudník zkusíme držet na jednom místě a pánví kroužit. Jako bychom chtěli pánví nakreslit kruh pod sebou na podložce. Začneme kroužit na druhou stranu. Zastavíme. Zkusíme přenést váhu víc dopředu na kraj balónu a s výdechem zase poslat pánev do zádu. Nádech, vytahujeme se ke stropu, ruce do Včka a výdech, schovávám bříško, schovávám hrudník. Nádech, bříško dopředu a výdech, kulatý záda, protažení do zádu. Ještě párkrát zopakujeme a zastavíme. Dáme nohy trošku dál od sebe a zkusíme přenášet váhu na balónu ze strany na stranu. Jedna noha se napne, druhá víc pokrčí. Klidně přilož dlaně na kolena. Zastavíme a teď zkusíme vtáčet kolena dovnitř. Nejdřív jedno a potom druhý. Pohyb vychází z kyčle. Vtočíme a vrátíme. Pořád držíme hezky záda v rovině, jsme vytažený z pasu. Ještě zakroužíme rukama do zádu, kreslíme paží velký kruhy. A kroužíme na druhou stranu, rozhýbeme ramena, paže. Zastavíme, upažíme a zkusíme přetáčet obě dvě dlaně ke stropu. Jedna zkusí obkroužit z jedné strany a druhá z druhé strany. Jako bychom si ty ruce chtěli vyždímat. Může to být lehce nepříjemný. Nechoď do žádných krajních pozic, jenom do příjemného protažení. Zastavíme, dáme ruce v bok a ještě rozhýbeme svaly na krku, krční páteř. A zastavíme a kroužíme na druhou stranu. Klidně pošli hlavu víc do předklonu a jenom lehce do záklonu. Zastavíme. Klidně jednou rukou chyť bříško a druhá ruka se natahuje do strany. Budeme do úklonu. Nejdřív jenom jedna strana, za chviličku to vystřídáme. Pojď s nádechem se natahujeme, paže nad uchem a s výdechem se narovnáváme.
Paráda, přechytneme, vyměníme ruce. Pojď zase s nádechem, nakláníme do strany, ruka jde přes hlavu. Nádech natáhneme, můžeme se podívat za dlaní a výdech vracíme do narovnání. Paráda. Tak jo, vezmeme balón a jdeme dřepovat. Půjdeme dolů, ťukneme balónem o zem a nahoru. S výdechem pojď nahoru, s nádechem jdeme dolů. Drž hezky rovný záda, zpevněný ruce, pracují svaly nohou a zároveň i svaly rukou. Zaměřujeme se na ramena. Dolů nádech, nahoru výdech. Tlač hezky kolena ven, ať je tam prostor pro bříško. Paráda, odpočineme si. Půjdeme na předloktí, opřeme se o balón a jenom přenášíme váhu ze strany na stranu, abychom uvolnili bedra. Zastavíme, přes kulatý záda se vracíme zpátky nahoru, chytneme opět balón po stranách a zopakujeme cvik ještě jednou. Výdech nahoru, nádech dolů. Hezky brzdi ten balón, jenom lehce s ním ťukni o zem a nahoře vzpažíme. Nahoře je balón nad hlavou, dole ťukne o zem. Kolena při dřepu tlačím do široka, špičky jsou taky lehce vytočený ven. Paráda, zastavíme, opět položíme předloktí na balón a uvolníme, pohoupeme ze strany na stranu. Paráda, stoupneme si, opět chytíme balón a zkusíme jenom přetáčet předpažení ze strany na stranu. Balón jde nad jedno koleno a přes střed nad druhý koleno. Ruce jsou zpevněný v předpažení, držej balón, špičky lehce ven. Nemusíš se vytáčet nějak extrémně, nejdeme do žádného velkého skrutu a odpočineme si. Vrátíme zpátky a ještě zopakujeme. Jsme v poddřepu, špičky lehce ven, kolena tím směrem, co jdou špičky, ruce v předpažení, drží balón. A jenom ho přetáčím nad jedno koleno, nad druhý koleno. A odpočineme si. Můžeš lehce zahýbat pánví, pohoupat ze strany na stranu. Pokrč si nohy v koleno, ať nejsou úplně proplí. Super, zastavíme, narovnáme. Jdeme dolů, budeme klečet, opět chytneme balón po stranách a půjdeme dolů a nahoru. Dolů nádech, nahoru výdech. Lehce opatrně dosedám na paty, ale ne úplně plnou vahou. Jenom přiblížím hýždě k patám a s výdechem se vytáhnu nahoru.
Výdech nahoru, nádech dolů. Pořád udržujeme napětí ve stehnech, takže nedosedáme úplně plnou vahou na paty. Naposledy a odpočíváme. Sedneme si na paty, dáme kolena na šíři podložky, položíme si předloktí na balón a příjemně se protáhneme. Pustíme bříško mezi stehna a pokolíbáme se ze strany na stranu. Bříško může ťuknout do jednoho stehna a do druhého. Přes kulatá záda se opět narovnáme. Chytneme balón a cvik zopakujeme. Výdech nahoru, nádech dolů. Zase brzdím balón, když jde dolů. Jenom s ním lehounce ťuknu o zem. Stejně tak hýždě, jenom lehce ťuknou o paty. Pojď ještě naposledy. Paráda. Zase si odpočineme, kolena dáme na šíři podložky, opřeme se do balónu a pokolíbem ze strany na stranu. Nech bříško volně, uvolňuj záda. Přes kulatý záda se zase narovnáme. Navalíme si balón za sebe, zkusíme ho zase chytit po stranách a jenom lehce ho oddálíme od zad a přiblížíme zase zpátky, takže ťukne o hýždě. Výdech nahoru, nádech dolů. Nemusíte jít těma rukama moc daleko od těla, stačí aspoň o centimetr oddálit ten balón od hýždí a zase vrátit zpátky. Zastavíme a zkusíme jenom zahmytat. Už se nevracíme zpátky k hýždím a jenom hmytáme. Už asi cítíte svaly, ramen, tricepsy. Paráda, odpočineme si a zkusíme se protáhnout do zádu směrem za balónem. Lehký záklon a ještě se protáhneme dopředu. Rovná záda, natahujeme dlaně co nejdál. Můžeme se lehce prohnout v hrudníku a přes kulatý záda zase zpátky do narovnání. Cvik ještě jednou zopakujeme. Chytíme balón a s výdechem oddálíme od hýždí, s nádechem zase přiblížíme. Držíme páteř v rovině, hlava v prodloužení páteře. Za chviličku zase zastavíme a jenom lehce zahmytáme. Na pár vteřinek. Tak pojď zastavíme a zahmytáme. Jenom malej hmyt. Nevracíme balón na hýždě, jenom s ním pohupujeme. Pojď ještě pár vteřinek, pak se protáhneme. Super, zastav. Protáhneme do zádu za balónem. Připomínám, nechoď do žádných krajních pozic, jenom tak, jak ti to je příjemný. A protáhneme
protáhneme ještě dopředu, rovný záda a dlaně se natahujou. Co nejdál došáhnem, hrudník lehce zatlač dolů. Přes kulatý záda zpátky nahoru. Pojď na jedno koleno, opřeme se dlaněma do balónu a budeme se zvedat. Odlepíme koleno od země a jdeme zpátky do kleku. Pokládej se opatrně a pomalu. Když se zvedáš, lehce zatlač rukama do balónu. Při tomto cviku nám pracují svaly na nohách, zároveň lehce střed těla, protože máme pod dlaněma nerovný terén, musíme vyrovnávat. Klidně si dej tu přední nohu trošku víc do strany, pokud potřebuješ větší prostor pro bříško. Vytočíš koleno víc ven. Paráda. Odpočinem, sedneme na paty, kolena na šíři podložky a jak to znáte, tak se protáhneme, odpočineme, kolíbeme se ze strany na stranu. Přes kulatý záda opět narovnáváme a zopakujeme na druhou nohu. Vzadu se opřeme o špičku a s výdechem se zvedáme. S nádechem zase pomalu pokládáme koleno. Drž rovný záda. Lehce zpevněný bříško, zpevněný ruce. Výdech nahoru, nádech dolů. Klidně si dej koleno té přední nohy trošku víc do strany, pokud potřebuješ prostor pro větší bříško. Paráda. Zastavíme, protáhneme kolena na šíři podložky a zatlač hrudník dolů. Přes kulatý záda se opět zvedáme nahoru. Budeme opět na jednom koleni, druhá noha se natáhne do strany, chytíme balon po stranách, jak to znáte, a začínáme v předpažení. Když dosedáme na patu, do ruce do vzpažení. Paráda. Ve výchozí pozici držíme balon před hrudníkem, pak lehce dosedáme dozadu na patu a ruce jdou nad hlavu. Pokud cítíš, že tě to někde táhne, bolí, je to nepříjemný, klidně přestaň cvičit, odpočiň a protáhni se, anebo nemusíš jít pánví tolik dozadu, nemusíš se dotýkat hýžděmi paty, ale jenom se lehce naklonit tělem dopředu a zase vrátit zpátky. Paráda, odpočinem. Necháme nohy tak, jak jsou a ruce natáhneme dopředu za balónem. Zase přes kulatý záda, ať hezky protáhneme, vracíme a vyměníme nohy. Chyť balón po stranách, připrav do předpažení a jdeme dolů pánví, naopak ruce do protipohybu, nahoru nad hlavu. Pojď s nádechem dolů a s výdechem zase zvedáme nahoru. Zkontroluj si, jestli máš chodidlo natažené nohy a koleno pokrčené nohy v jedné ose.
položíme balón a natáhneme se za ním do dálky. Uvolni bříško. Přes kulatý záda vracíme zpátky. Balón můžeme poslat pryč, teď ho už nebudeme potřebovat. Pojď na 4. Zkusíme předsunout ruce trošku víc dopředu, před ramena a začneme kroužit hrudníkem. Kroužíme s ním dopředu, do strany a do zádu. Tím krásně protáhneme záda. Zastavíme jako v dámském kliku a zkusíme jenom párkrát pokrčit lokty a zase propnout. Pokrčit a propnout. Zkusíme přiblížit lehce hrudník směrem k podložce, jenom o malý kousíček. Super, protáhneme, necháme dlaně tam, kde jsou a jenom zacouváme tělem do zádu. Vracíme zpátky zase do dámského kliku a zkusíme kroužit hrudníkem na druhou stranu. Kroužíme s ním do zádu, do strany, dopředu. Můžeš se u toho zavlnět, jak potřebuješ. Zastavíme a zkusíme zase párkrát pokrčit v loktech a propnout. Jako bychom chtěli udělat tricepsový klik, ale spíš jen tak zahmytáme. Maličko přiblížíme hrudník k zemi a zase oddálíme. Super, protáhneme se. Půjdeme na bok. Patrně přes bok si lehneme, podepřeme si hlavu. Druhá ruka je před bříškem, natáhneme horní nohu a budeme s ní kreslit kroužky. Ruka před bříškem nás jistí, aby jsme nepřepadávali. Zastavíme a zkusíme kroužit na druhou stranu. Paráda, odpočineme, dáme koleno dopředu a zkus nahnout pánev směrem k tomu kolenu. Protáhneme, uvolníme kyčel. Opět natáhneme horní nohu a teď zkusíme jít jenom špičkou nahoru a dolů. Špička nad kyčlí, špička nad zemí. Hezky v tempu střídáme. Ruka před bříškem nás opět jistí, aby jsme nepřepadávali, ale snaž se jí mít uvolněnou. Ruka není v křeči, není v napětí. Dolů nádech, nahoru výdech. Pojď ještě párkrát zopakujeme. Pojď ještě 3, 2 a poslední opakování. Super. Pojď zase kolenem dopředu. Pánev víc nahni dopředu a uvolňujeme. Opatrně přes bok se zvedneme a přes druhý bok se opět položíme. Podepřeme si hlavu, druhá ruka před bříškem, natáhneme horní nohu a pojď kreslíme kroužky. Nejdřív dopředu a za chvilku budeme kroužit na druhou stranu.
zastavíme a kroužíme na druhou stranu. Ještě párkrát zkusíme, za chviličku protáhneme. Pojď ještě 3, 2, 1, paráda, odpočineme. Uvolňujeme, protahujeme. Paráda. Tak, ještě půjdeme nohou nahoru a dolů. Výdech nahoru, nádech dolů. Noha je natažená, špička proplá. Posledních pár opakování. Pojď, dáme ještě 3, 2 a poslední opakování. Super, pojď koleno opět dopředu, lehce pánev dopředu a uvolňujeme. Opatrně se přetočíme na záda a už si dáme jenom závěrečné protažení. Pojď přitáhneme jednu nohu, chytíme ji za kolenem. Noha může být zase více ze strany, ať je tam prostor pro bříško. Zakroužíme nohou v kotníku na jednu a na druhou stranu. A opatrně položíme chodidlo na koleno té natažené nohy a přetáčíme do strany. Ruce do upažení. Opět nejedná se o žádný velký skrut, jenom lehce nech spadnout nohy do strany. Vracíme zpátky, vyměníme nohy. Chytíme druhou nohu pod kolenem, přitáhneme ji blíž k tělu, více strany, ať je tam prostor pro bříško a kroužíme v kotníku na jednu stranu a na druhou stranu. Paráda. Položíme chodidlo na koleno natažené nohy a necháváme nohy spadnout do strany, ruce do rozpažení. Opatrně vracíme zpátky, nohy pokrčíme, zkusíme protáhnout před loktí, chytíme se rukou za dlaň a zatlačíme do prstů. To samé na druhou ruku. Protáhneme dlaň a předloktí. Protáhneme ramena. Ruka je natažená a tiskneme ji na opačné rameno. Zopakujeme na druhou ruku. Opatrně se převalíme na bok a z boku jdeme do sedu. Půjdeme do tureckého sedu. Hezky se srovnáme, vytáhneme z pasu, ramena zatlačíme dolů. Pojď s nádechem, ruce do široka a s výdechem obejmeme bříško, kulatý záda. Nádech ještě zopakujeme. Výdech, obejmeme bříško. Můžeš pohladit bříško, poděkovat miminku a já taky díky.